Dobrou noc. Nevím, jestli po tomhle usnou. No my rozhodně ne. A babi děti vystřídají mini děti. Protože to bude Beat Breakers. Yes, of course. Přivítejte je potleskem. Ladies and gentlemen, are you ready? No, tak a kdo přijde teď, jen to řekni. No, nebudou to žádný Bčka, i kdy...